První prosincovou středu se sál Kulturního domu Říp proměnil k nepoznání. Kulturní zařízení města v Roudnici nad Labem připravilo pro ty nejmenší setkání s Mikulášem. Přesně řečeno Mikulášskou show. A protože Mikuláš nechodí nikdy sám, nemohly chybět postavy nebeské i pekelné. Těmi pekelnými to začalo a s oponou se doslova otevřelo okno do pekla. S kouřem a řadou pyrotechnických efektů nastoupila čertovská kapela i s Luciferem. A sami vidíte, jak může vypadat peklo na zemi. Mnozí možná nevěřili svým očím. Ti sednatější si užívali pekelných tanců, které paní čertice, Lada Motičková, v průběhu večera učila. Protože její rolí bylo děti ochránit, peklo udržela na jevišti až do příchodu Mikuláše a andělů. To už se síly vyrovnali a mikulášské setkání vrcholilo nebeskými tanečními kreacemi, na které se právě díváte. A co na to veřejnost? Dobrý den, je to tu moc hezký. Výzdoba krásná, masky krásný, děti hraví, krásný. A máte tu nějakého malého čertíka taky? Máme tady vnoučátka, holčičku a chlapečka. A co děcka, zapojili se tančí? Zapojili se tančí, i když holčička se trochu stydí, ale jinak tančí. A vy jste tu poprvé nebo sem chodíte pravidelně? Na Mikulášský jsme poprvé, ale byli jsme, když tady byl karneval s dětmi, tak jsme tu se byli podívat taky, moc hezký. Takže se dá očekávat, že se zase přijdete podívat někdy jindy? Určitě ano, je to tu moc hezký, líbí se nám tady. Děkuju, krásné svátky, mějte se hezky. Děkuju, všem taky krásné svátky. Ve finále se stoupil Mikuláš s doprovodem k dětem, aby se společně s anděli a tou klidnější částí pekelníků mohli s dětmi oddávat tanečnímu reji. Tak Mikuláši, zase za rok.